Revizor, to není jenom ten chlápek, před kterým zdrháte v tramvaji, když nemáte lístek. To je taky divadelní hra. Jejím autorem je Vasily Nikolajevič Gogol a je to vlastně taková rozepsaná anekdota. Jenomže je to anekdota, která porušila pravidlo, že opakovaný vtip není vtipný, protože týhle anekdotě se smějou lidi už skoro 200 let po celém světě a furt je nějak vtipná. No tak ale když tak o tom přemýšlím, oni se vlastně lidi smějou sami sobě, protože tahle hra je o pokrytectví. A teda přiznejme si to, každý jsme někdy pokrytec. No, každý se někdy snažíme tvářit líp, než jaký opravdu jsme. Občas barvíme trávu na zeleno tím, že třeba, znáte to, někdo přijde na návštěvu a vy málo kdy mu ukážete, jaký tam máte opravdu bordel. Vždycky to pěkně uklidíte. Hlavní postavou je Chlestakov. To byste klidně mohl být někdo z vás. Představte si, že jdete s kamarádem do hotelu, v kapse nemáte ani korunu, no tam si to všechno užijete, pijete, jíte, spíte tam několik dnů. A když vám dojde, že vlastně byste to měli zaplatit, takže to nebyl až tak úplně dobrý nápad tohle dělat, když jste úplně švanc a přemýšlíte, jak byste zdrnul, jak byste potom tak vypadl, tak vám zaťuká na dveře pokoje hejtman, doprovázený suitou, elitou celého kraje. A začne vám nabízet ještě lepší pokoj. Ještě víc jídla, pití, dokonce svoji dceru vám nabídne. A vy vůbec nechápete, co to dělá, nejdřív se bojíte, že to je nějaký žert, nějaký, že vás okamžitě potom zatkne, že vás odvede, že vás to nutí zaplatit. Ale on ne, on to všichni myslí vážně. Teď se vám tam předvede plejáda figurek a všichni vám lezou tam, kam byste normálně nikoho nepustili. Většinou. A na to je jiný háček. Já si myslím, že jste někdo jiný. No jak jste pochopili, tak druhou hlavní postavu je postava hejtmana. Ale víte co, já už vám nebudu nic povídat. My to budeme v březnu hrát v Olomouci, tak se na to prostě přijďte podívat. Ale vy dobře odmakujte. Těšíme se na vás.